Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa, který nenápadně jsem si čistila Torika a povedlo se mi ho teda uspat, to jsem teda netušila, že se mi to povede, protože ono to je docela náročný a většinu jsem jenom lehl. A potom zase říkal, no a zase stanu, ale teď spinka. Takže krásné, takže tohle vidím poprvé. Tady na naši poslední cestu teda jsem ho chtěla vyčistit a povedlo se mi teda tohle, takže jsem ráda, takže ho můžu tady trošku ještě odrbat. Tu krev, ty pírka mu trošku srovnáme, jak to půjde, budeme ho ještě hladit, on bude za to moc rád. No, tady to, tady má ještě, tak teď se probudí, protože má tady spír. Ne, on je tak uklidněn, jo. Oh, Ježišky Maria, on se protahuje, tak to je krásné, to vidím fakt poprvé, on se probral. Takže úkol splněn. Teď ho ještě tady dohladím, říkám, tohle nemělo být vůbec na kameru. On už mi tady vlastně radí, tady kosí zase hajinkává. Jemu se to moc líbí, prej, a ty pírka už jdou zase dolů. Žeby. No a takhle většinu si právě hezky stoupne a oka, už to asi necháme být. A ne, tady to má ještě moc krvavé. Takže když tak, tady by to šlo stopnout, někam přepnout. Já chci jenom z toho nejhoršího, protože krvavý Toriko, to se mi nelíbí. Tak ještě kousíček, říkám ještě malinký kousíček, já jsem ho tady trošku ještě vydrbala, no, dokud se mi ho nepovedlo teda uspat. Toriko, tak jdeme, tady jsem z tebe vytáhla tyhle hnusky, nevím teda, kam má být, možná na druhou stranu, protože minule, když jsme tady byli, pojď Toriko, už můžeme jít, teda minule jsem tady viděla něco zajímavého, Toriko, doženeš mě, dožene mě. Ani jsem se, ježišmarja, já tady ukazuju, jak Toriko spinká, ani vás pozdravit jako neumím, takže dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa, takže vítejme ve hře The Last Guardian a momentálně si myslím, že tohle asi bude poslední díl. Ano, sorry. Víme, co máme dělat. Otevřeme si bránu. Tak. Máme otevřeno a jdeme dál. Toriko? Pojď. Co teď uděláme? Myslím, že tady je to úplně jedno, kudy jdu. Protože tady je to... už vím. Toriko? Čekejte, já si jenom posunu trošku mikráček, možná to ucítíte. Tak, Toriko, půjdeš se mnou? Já chci, aby si zhačnul, protože tady něco budu potřebovat udělat. A bez tvýho ocásečku to já zase nezvládnu. Hačí? Tak. Hezky seď. Wow, to ne. Dej mi tady ocas. A nebo já potřebuju... A ne, on... To jsem nechtěla. Počkej. Ne, on si stoupnul, to jsem nechtěla. Hačí, Toriko. A on si myslí, že jdu pryč. Kam jdeš, Toriko? A už si sednul sem, takže... Znova, trošku vemem jeho ocásek. A já ho potřebuji dát tady dolů. Ještě? Já tam nechci spadnout. Dáš ho tam? Ano. Jo. Jak mu tam spadnul. Tak a teď si dolů. Kamero, vyměníš se trošku. A už. Kamerka nás zlobí jako vždycky.
A my teda potřebujeme hop skočit. A tady budeme mít naše fuj, kámoše. A jsou nějaký zlatý. No a za nima jsou kolečka, tady vidíme hlavičku. Potřebují hlavičku. Už ta zase úžasná melodie. A tady může nám pomoct teda zase Toriko. Naženeme je. Oni sem takhle nemůžou. Hop. A teď děláme toto a Torikův ocásek je nám tady nápomocný. Počkejte. Bum! Už není. Říkám, jeho ocásek, ačkejte, a teď budu potřebovat zase zpátky tu jeho hlavu a udělat to do kolečka tady se všemi. A oni tady ty hlavy jsou asi připravený, kdyby náhodou třeba spadnul. Kde ještě nějaký? Tady bylo víc. A tady je jeden. Ahoj. Když jste nebyli tak rychlí, tak bych to udělala tak, že bych vás nahnala všechny, ale to by bylo moc náročný. Toriko, koukej, jak se vždycky nafoukne. Takže budeme se modlit, že v tomto dílu neumřem. O, ono mě to hned zbeme. Čekej. Wap. Takže vlastně někdo říkal, že minulý díl byl skoro hodinový. Ano, a mám pocit, že tady ten díl bude asi trošku ještě delší. A nebo říkám, nechám to ještě, že bych to nějak rozpůlila, nevím. Čau. Fuj, to je nějaká hnusná. Počkejte, ale on už tady má tu helmu. Bože můj, on ji honí. Tej, taková pastička, jo, na mě. Toriko. Bum. Co? Jo, trfil se. Jo. Ty nohy jenom tam stojí. A taková hromádka už je tam. Tak kolik jich ještě bude? Ještě poslední, že by... Ne, ještě tamhle jeden, já to obejdu. A asi před poslední bych řekla. Ježišmar, už jsem si lekla, že to neskočím. Tak co, budeš taky hromádečka? Že jenom stojí, tyhle nic neudělaj. Tyhle nic neudělají. Kde je ta poslední hlava? Nevidím. Obejdem to. On se to nezdá. Říkej, že... A, tady je. Co jsem si říkala. Tak pojď. Ty už budeš 100% poslední. A jestli ne... Tak ne. Tady neděláte nějaký ninjutsu, viď? Triko? A on tady... On chodí, jak kdyby chtěl čůrat. Triko? Nová? Je tady poslední, nedělej, že neumíš. Co to je? Co to znamená? Už? Měl jsi unavený ocáseček, jo. Tak, teď to uděláme takto. Bum. Jedna slzička se nám otevře, protože tady bychom nemohli jít nahoru. A ne, to už jsem nechtěla. Teď druhá. Mám pocit, že to stačí asi. Už to dělá i zajímavý zvuk. Další. Proběhneme to dokola. No to zčerná trošku. Fuj, kik. Nesvítí. Další. Vycucáme energii, já jsem to mohla spočítat, kolik jich je. Ale, no, to uvidíme, to zjistíme. Černá. Znova, svědí mě v oko. O! A, o, ještě tady to pokračuje, už jsem myslela, že to bude poslední, že by třeba. A jo!
Toriko, už polezu nahoru. Kamero, dík. Oh, skákání. Bojím. Dobrý, skočila jsem to. Lezem nahoru. Ahoj, Toriko. Ahoj. Čekej, teď si musím... A zase, proč to nejde? A už pojď nahoru, nedělej, že neumíš. Tak, teď se mohl, ty jsi krvavý, já vím, já jsem to nějak zanedbala. Ale říkáme, to nechci moc zdržovat. Tak. Pojedeme nahoru. Tady máme sexy, moderní výtahy. Jedeme. Jinak teda, tady jsem to ušetřila teda, nebo jsem si ušetřila práci tím, že jsem to neskoušela hned na poprvé, protože vím, že bychom se sem nedostali, že zbytečné. O, Toriko mává ocáskem. Tak a máme tady další takovou arénu, vypadá to jako aréna a Toriko už je ready. Ano, Toriko už je ready. Takže, ježiš, ty díry, já jsem zapomněla, že tam jsou. Ježiš, Maria, tady je nějak hodně. Nech toho. Já tady budu takhle je lákat. Toriko mi trošku pomůže, ale koukej, jsem tady. Hej, ty taky, honem, čum. Ale tady malý klučina, vy uchyláci. Wow. Fuj, hnus. Ne, pust to, hele, koukej, malý klučina. Fuj, už mě volám chytnu. Ne, nevidím, možná je nějak někdo za mnou. Pojď, Toriko. Bum. Honem. Wow, jsme skoro dostali všechny. A oni jsou i nahoře. Oh, jo! Skoro, ještě žije. Toriko znova. Ona mi stane. Tu! A je po něm. Já vím, tam nemůžeš, ale já jo. Tak, a ještě jeden tady byl, ne? A tady je hajzlíček. Co tady nahoře? Tady už nikdo není. Tady asi už nikdo není. Oh, je! Honem! Ne, Toriko, honem, jdi po něm. Jo! Teď tě uklidním. Ne, furt jsou tady, ježišmarja, není jich jak hodně, já radši jdu o Torika dál. Ne, zase. Motáš se mi. Bum. Tak já ti utrhnu hlavu, no. Toriko! Hajzlík mě chtěl chytnout, uchylák. Oni ho řežou, ježišmarja. Toriko, honem. Já mu zkusím utrhnout hlavu. No tak asi Toriko to vyřeší už za mě. A ještě další, božínku. Říkám nekonečný boje tohle. Co ty jdeš dělat? Koukni se na mě. Wow, já jsem zabila dva. Ještě další je tady. Čekej, Toriko. Zahoď to. O, Toriko! Spolehám na tebe. Nebudu spolehat, musím se snažit. On jak couvá, Wow! Tam jsme určitě nechtěli. Ježišmarja, Toriko. A zase mě má. Musíme mačkat. On se teď nechá všechno líbit. Ježišmarja, ty jsou nějaký silný. What the fuck? Jak to o mě tam nedostal? Tohle se mi ještě nikdy nestalo, takže jsme to i viděli.
Tyhle, tohle jsem viděla poprvý. A jestli nám bude ten boj začíná od znova, tak to... Tak to ne. Tak to ne, to vám asi přetočím. Tak co to, Riko, už je zvládneš? On tady spadne ještě ke mně. Ne, já mu hlavu teda radši nebudu, protože oni jsou nějaký extra silný, tyhle hajzlíci, tyhle uchyláci. Který nemají zrcadílka, trošku jsme jim je rozbili. Takže ne, dneska nebyl žádný pád, dneska to byl jenom trošku mě chytili, i když jak jsem vlastně spadla, tak jsem se dostala do toho kruhu. Do toho bílého světla, tam nikdo nechce jít a on vstává, pojď. Zhora už nikdo nejde? Ne. Ano, teď tady ten, ano, přesně, já se radši budu hejbat, já budu v pohybu. Tak co, už je to poslední? Ne! Všem tady padají zrcadla. Musíme dávat pozor. On se otočí zrovna na tohodle. Wow, co to bylo? On ho trefil! Tak to bylo megácký. Pojď! Rozbij to zrcadlo. No, oni to pak můžu vzít. Ne. Nic brát nebudeš. Honem, Toriko, jdi po nich. Hezký. Čekaj, a ty? Co ty? A ne, honem, tu hlavu utrhnout. My utrhneme. Tak a je po tobě. Není za mnou někdo další? Fuj, já se bojím. Ne, vypadá to, že ne, že už jsou... tady asi jenom... Mečíci, mečouni a hezky ho vydrť. Už by to mohl být vážně poslední. Vážně by mohl. Ne, další sem jde. Ne, už ho zap. Už by to mohl být poslední. Ne, já nechci trhat. Jo, už se jenom uklidnila písnička. On prostě bude trhat ty spíry. Mají hodně, tak to utrhnem. Takže ho budeme hladit. Takže, no, i kdybych ho čistila, tak... Ano. By to bylo docela k ničemu, protože je znova zakrvácený. Ježišmarja, ty dostáváš. Špinavý. Já vím, bolí to. A ne. Zrcadlo dej na záda. Tady rozbíjí a ještě vidím jeden spír tady u zadku. Ne, to je u stehna. A! Potřebuju, počkej, hlavně si nesedej. Ne. Vytáhnem to. Už tam žádný není? Snad ne. Počkejte, co teď? Asi nahoru? Jsem zmatená. Nevím, jestli ještě toto. Toriko, půjdeš sem. Pojď dovnitř, vyzkoušíme to. Půjdeš? On tady to drží úplně, jak kdyby říkal tamhle. To vyzkouším teda, jestli půjdeme ještě nahoru. Už to nic nedělá, takže tady máme konečnou, takže asi to vypadá, že já musím jít nahoru. Když jako vůbec nevím, kam bych měla jít. Triko, vyskočíme nahoru. Co uděláš? Já ti zkusím dát nějaký příkaz, ale... Protože neuděláš nic. Ale kouká tam nahoru, takže něco asi tam, hele. Nebo tady, jestli není nějaká škvírečka. Kam se dostat, ne? Toriko? Zkusíme jít někam. Tady nahoru. Toriko, pojď. Honem, bomby. Jedeme.
Nevíš, co máš dělat? Já už možná vím. Čekejte. Mně to pomaličku dochází. Zkusíme si tam rozsvítit. O, jo! Trikovi se to nějak nelíbí. Fajn. Nahoru. Oh, počkejte, počkejte, on tam musí asi skočit. Ne, počkej na mě. Počkej na mě, zlato. Vyskočíme tam nahoru. Už tam půjdeš? Jo, asi jo, nebo si sedne. Ano, hop. Ne, Riko, nahoru. Ano. Ne, on to nechápe, on to absolutně to nechápe, takže já tam zkusím jít sama. Oh, já už vím, tam je vchod, já jsem si toho nevšimla. Čekejte, au, oh, já to tedy jdu fail it. Jsi zde, ano, a teď se to zavře. Oh, to Riko, prejstej taky, oh, najednou tam skočíš, jo? No, ještě tě to neunese. Tak, jdeme nahoru. Ježišmarja, to je strašidelné. Ty zvuky. Co to bylo? To byla kamera. Já se radši nebudu koukat nahoru, nebo on to začne blbnout, protože jak jsem říkala, ta kamera, ta je děsná. To je poděs. A teď budeme do nekonečna. Ne, my si musíme dostat až nahoru a wow. Ne, já nechci další boje. Tady máme nějaký balvan. Oka, už se nám otevřelo. Počkejte, tady je barílek. Triko? Hele, už jsme dlouho neviděli. Sváčů, energie. On to netrefí. Znova. Já ti to zkusím hodit radši, protože... Jo! Energie. Tak jak mu zasvítil znova ten ocáseček. Tak a teď to Riko, budeme skákat nahoru, jo? Jseš načepířený. Budeš vidět kam? On ví. Mu je vlastně ukazuje. Počkejte, není tady nějaká... menší. Půjdeme nahoru. Ano, tam skočíš. Už se tam připravuje. A elá, hop. A znova nahoru. Hlavně pozor. Ježišmarja, tam se to nějak točí. My se snažíme. Ještě nahoru. On tam dojde. A dál asi už teda nedojde. Tady bude poslední možnost. Pozor na hlavu, Toriko. Co je tady dole? Nic. Ještě by to šlo nahoru. Oh, tady nějaká dírka. Počkejte. Toriko. Oh, počkej, kam jdeš? Aha, tam se asi nedostanu. Oh, wow. Nechceme přijít o růžky, o vousy ani nic jiného. Hlavně nepadat. Triko, hačni. Hačej. Já jdu pomalu dolů. Tak a jdeme. Dovnitř. Prolezeme to. Triko, musíš počkat, jo? On zase pláče. Wow. Trošku awíky. Máme tady nějakou divnou černou hmotu. Uratu natadu nou. Onuzi. Yurota sa kostu.
Tady máme dropy. To se zbavíme. Teď to půjde po nás. Ono se to zlobí a zmenšuje. Protože já potom budu muset vyskákat nahoru. A musím to teda na nejmenší nějak tu pozici. Počkejte. A ono to bude posílat tady znaky. Musíme se bránit, protože ono se nám to taky brání. Čekejte, ono to jde do mě, já nechci, aby to šlo do mě. Hnus. Znova. Nedělej to. Potřebujeme, aby to nedělalo tyhle ty hnusy. To je moc rychlý. My to potřebujeme nějak trošku zneškodnit. A bohužel tady nemáme trojku v ocaseček, aby nám pomohl. Tak co, už tě to přejde. Ty tvoje ninjutsu, genjutsu znaky. Ono se mě to dotklo. Co teď? Ono to furt lítá. Ne. Prostě... Ou. To nechceme. Co tady teď mám dělat? Já mám pocit, že jsem měla jít nahoru, ale to mě to nešlo nikdy takhle rychle. Zkouším teda mířit na to černý. Honem, pojď nahoru, než se tě to dotkne, ono se to snaží. Trošku to zmenšíme zase. No to zařvalo divně, nebo se mi to zdálo. To dělá nechutný zvuk. Hop, nahoru. Tak už budeme skoro nahoře. Ne. Skákej a chytej. Ne. Znova prosím, chytit jenom. Protože se nám to znova obnovuje, to černé. Toriko někam skáče. Toriko? Už jsi nahoře? Fujky, hnujky. Skočíme tam nahoru. A já potřebuji dojít na to místo. Kde je tohle? Ano, přesně. A ono se na to zastaví. A já budu muset rychle nahoru. Spíš Torikovi. Teď se mu to zastavilo a on vlastně může jít nahoru. Tak já počkám, až tam dojde. Nevím, jak dlouho budu teda čekat. Jdeš nahoru? Já nevím, co dělá totiž. Ne. On už je nahoře? Asi jo. Honem. Už to nejde. Musíme to prostě zastavit a prostě se nám to musí... Povést. Vyskočit nahoru. Ono to není tak jednoduchý s jeho uměním chytání. Zastav se, hajzlíčku. A znova nic. Ach jo. Tak znova. To jinak nejde.
Jak to, že se nechytneš? Bože, já už nevím, co mám dělat. Minule se mě chytl úplně normálně. No jo, no, ty už tam seš. Hurá! Už jsme se chytli. Okej, tohle už nepotřebujeme. Prosím tě, chytej se úplně normálně. Triko už jde. Můžu jít dolů? Asi jo. O, Toriko. Ahoj, Toriko. O, máme tady hezký výhled. O. Ježišmarja, tohle všechno jsme prošli. To vám nepřeložím, to vůbec nevím, co říká. Co je tamhle ta tyč, jde mi rozbít? Zkoušíme na to něco, ne? Nic? Nereaguje? Tady máme sluníčko, už nám to tady zapadá. Obejdem to, podíváme se, co je tohle. To vypadá strašidelně. Toriko, jak jde za mnou? Prý už jsme nahoře, tam jsme chtěli být, ne? Tohle rozbít? Vypadá to, že by se to dalo rozbít? Už to letí? Jo? A teď druhá strana. Co tam je? Tam bude baril, nebo? Hm? Toriko se zlobí, jak se natáhne. Co je? Trošku se zblbě nahnul. Co je, Toriko? Pojď sem. On se bojí toho oka, nebo? Pojď. Ano, a teď znova. Teď už to půjde. Už tam vidíš. A bum. Co? Nic. Znova. On jak se tváří. Já nevím, tohle asi nějak nejde rozbít, nebo... Ne, to nerozbiju. Co tady teď? Obejdem to. Nebo přiměním. Toriko, proč sem? Pojď. O, co k němu dáš? O. O, ne. O, ne, ono to volá. Tohle jsme viděli... v té ukázce vlastně. Když jsem Toriko poprvé přišel, nebo poprvé, on to měl, on to tady zná a je, nějak se mi to nelíbí. Toriko! Rozbijem to. Ne, Toriko nebude reagovat, nebo reaguje na ty vlny. Rozbijem to, pojď. Toriko. Ne. Furt nic? A už. O, ptáci. Všechno to letí. Toriko, co to je? O, ne, přichází další strážci. To si nebude pěkný. Jelikož jednoho už jsme znali, jednoho... S jedním jsme si měli teda čest pohrát. Tady to nějak teda nebudu rušit, jelikož jsem... to trošku mimo, vyděšený člověk. Oh.
Oni mě nevidí. Ano. Tohle teda dělají oni s dětma. Takže kdo se ptal minule, že to nechápal, proč ty děti unáší, tak tady máte. Dělají to kvůli tomuhle a... Bum! A barely na světě. Takže... Pravděpodobně odměna. Nelíbí se mi to, nelíbí. O, odu k našemu Torikovi. Oh. Tenhle z nás není nějak nadšený. Oh, Toriko! Oh! No, on to viděl. Nech, prý, nech ho, nech mě být. Takže... Tady bude boj Toriko versus ostatní strážci, to nechcem. Já mám pocit, že Toriko má co dělat. Oh! Ne, oni jdou po něm! Já mu nemůžu pomoct. Já jsem zraněná. Už ne. Wow. Já musím jít. To se mi fakt nelíbí. Já musím jít tamhle, mi to svítí. Aspoň. Aha, já je chci odlákat. Honem. Ne, oni mě nenechaj. Just ne, máme oba dva problémy. Padáme. My nechceme padat dolů bez Torika. Co ty? Ježišmarja, on mě chtěl sežrat. Mám pocit, že tady... Ježišmarja, bude lepší se držet dál. Toriko? Oh, ty nejseš můj Toriko, ale umíš létat. Ježišmarja. Juj! Jemu se to nelíbí, že jsem na něm. On mně se to taky nelíbí, že já jsem na tobě. Já bych ráda... jako klidně. Pryč. Ne, on tady se mnou bude dělat manévry. Dělá všechno proto, abych spadla dolů. A já budu dělat všechno proto, abych se udržela. Takže tady nic extra teda dělat nemohu. Oh, prej, furt seš na mých zádech? Otravná blecha, prej. Kam letíme? Tam ostatní, jak ježišmarja. Já chci dolů, ale bezpečně dolů. Já nechci padat. Oho, jak křičí. Oh, už se tam blížíme. Ježiš, ne, náš Toriko. Ježiši Maria, on jde ještě pomoc, ne? Au. Dolů. Oh, už ti mě zašlápne. Honem. Pryč. Kde? Tamhle to je. Oh. Už se mě všímaj. Honem, vem to. Ou! Oh! Honem, uhni. Ou. To se mi nelíbí. Honem u toho štítu. A tenhle taky vyrazí, ne? Ou, oh, už jsem to vzala! Ou, oh, chudák Toriko! Ou, oh, fuj! On mu utrhl ocásek. Co to je?
O, teď mu jde po noze, no, super. Takže teď mi to radí. Musíme se zbavit tohodle. Musíme se toho zbavit, já jdu zpátky dolů. Ježiš, ty dropy. Honem. Pojď dolů. Ježišmarja, to nějak nebezpečně skočil. Co mám dělat teď? Teď to mám takhle rozbít. Tady mám Toriku v ocásek, on ještě reaguje. Ne. Já musím schodit dolů. Fuj, to je odporný, ale... To je Toriku v ocásek maličkej. Ježiš, ty dropy, já se omlouvám, ale ono to jde docela blbě ovládat. Onem, ještě kousek. Ježišmarja. Já jdu radši normálně dolů. Pust se. Dolů. Já potřebuji jeho ocásek. Já ho nevidím. On se snaží. Ne? Oh, spadl dolů. Pojď. Oh, rozbij to. Ne, nechytej ten ocásek. Potřebujeme rozbít tohle. Ou, už mě to trošku omračuje. Jo! Už se to nasralo. Wow, to se mi nelíbí. Jsme tomu ublížili. Boom! Ou, a teď mě to omráčí. Bojujem. Já se snažím to dát pryč. A nic. O, my jsme omdleli. O, Toriku. O, a přestalo je to ovládat. O, oni jsou mimo. Co pridělali? Ježišmar, oni padají, chudáci si maličký. On vlastně ani nebyla jejich chyba, že se takhle chovali, oni byli prostě ovládaný. No. Chudáči. Se snaží, jak může. Oškubaný, potrhaný. Tak já tady tomu nechám asi volný průběh. Thank you.
To mi ječí. Dámy a pánové, tady už vážně nemůžu nic udělat, tady můžu jenom Torikovi říct, vlastně ho poslat pryč, protože on tady vlastně nemůže být, a ježišmarja, to je tak smutný. Oni jenom koukají, tady vážně nic. Ano, teď už to tady říká, už tady prostě není nic jiného, co můžu udělat. Takže naše příkazy, aby tomu porozuměl. On mě neslyší, ne, už mě uslyšel. Riko, nebojuj a vy mu neublížujte. Ne, on nechce bojovat. Už na mě kouká. Takže dámy a pánové, takhle to končí. Takhle končí náš úžasný příběh. Já jsem do toho nechtěla kecat, protože mě to přijde takový víc záživnější, nebo vlastně si to člověk víc prožije, když vlastně jenom poslouchá, k tomu vlastně ty keci moje nejsou. A člověk teda, který to koukal se mnou od začátku až do konce, 100% k tomu něco musí cítit. Protože to je prostě příběh já a Toriko, který jsme prožili. Je to úžasná hra, fakt úžasná, takže hodně lidí se mě i ptalo, kde se hra vlastně kupuje, takže já vám dám do popisku videa odkaz na koupy hry, pokud ji někdo z vás teda chce, teda hraje pouze na PlayStation 4, ne na počítač, ne na žádnou jinou konzoli, kdyby teda někdo byl z toho zmatený. A takže tady máme naše titulky, no, a můžeme je teda nechat, protože ještě ke konci tady máme takové malé překvapení, takže kdo chce, vlastně si může ty titulky přepnout, nemusí na ně koukat, když tady jsou takový roztomilý obrázky, co jsme prožili, taková zpátečka, taková naše minulost. A může teda jít nakonec, možná bych to mohla, ten čas, no, oni ty titulky, abych řekla pravdu, nejsou až tak dlouhý, teda aspoň mně se to zdá. Takže hra naprosto famózní, stejně jako Shadow of the Colossus, stejný tvůrce, stejný nádherný děj, hezky propracovaný a, jak říkám, stejně smutný.
Aha, tady, jak jsme hráli. Ježíš Maria, to už je tak dávno, mi to fakt přijde strašně dávno. No. Takže od studia ICO vždycky, ale vždycky nádherný hry, kdy člověk prostě od nich nezná nějakou hru, která by byla odflákla, ještě tady od nich hra přímo s názvem ICO. Takže taky by byla možná možnost si to zahrát, ale vlastně tam není žádná takovéhle zvíře teda, ani koník, který vlastně je to takový podobný princip klučina, který vlastně chce zachránit dívku. No, to si když tak můžete podívat sami na YouTube, jestli by vás to třeba bavilo, takže se to jmenuje ICO, jako ICO jenom. Je to hra na PlayStation 2, ale teda, tady nebudeme teda odbíhat o nějakých jiných hrách, tady se teda bavíme teď o Last Guardian. Tady máme i pohledy, který jsme teda viděli úplně jinak, který máme Torikův pohled. Takže já předpokládám, že určitě slzička určitě padne, takže prosím vás, je to normální. Tak, Toriko, běžme. Tak okej, já vám to tady nebudu rušit, nechám vás to tady dojít až do konce i bez mého komentování, můžete si to tady užít, krásnou melodii si poslechnout a tady naše série ze hry The Last Guardian právě končí, protože jsme to dohráli a já doufám, že teda tohle studio udělá něco podobného, nebo klidně třeba něco lepšího, ale teď momentálně asi nedokážu nic jiného představit. No a tady ocásek, no jo. Tak jo, takže dámy a pánové, doufám, že se vám tato série líbila, protože mě opravdu jo, bylo nádherné tuto sérii hrát, takže uvidíme se u dalšího videa, takže ahoj!
Pojedete teďka s tím Agdy.